Další den, Kvapa má pořád knírek. Ale jste to si nezal za řasenku, kámo. Já jsem tím minule doporučoval, že máš prostě použít řasenku na zvýraznění fousu. A ty jsi to doma zkusil, ale pak jsi to nevzal. No jako zkusil jsem to a funguje to, je to super, doporučuji každému, komu to nejste. Tak rozhodně jako to má svůj efekt. Ale dneska ráno jsem vstával a říkal jsem si, že už bych se jako připadal trochu druhé, kdybych si na náš trénink řasinkoval svůj knírek. Mně by to upřímně přišlo jako úplně v pohodě, takže doufujeme, že příště už to dopadne. Už jsme zase u toho prostě. Recyklace materiálu. Recyklace stavebních materiálů prostě. Rychlá snídaně. Dneska jsem stavař. Dneska nejsi stavař, dneska jsi kavárník. Dneska jsem kavárník a restauratér. Restauratér? Tomáš je smutný, protože jsem mu dal hodinu a půl záběrů z toho, jak jsme vycházeli pěšky a bosí na horu Říp. A on z toho má udělat zábavný video? Jo. To je těžký, Tomáš to má občas těžký. Dneska jsme zjistili, že se Zuzkou ladíme hodinkama a to nejkrásnější je na tom, že máme neřízený špatně. Já mám 16. a mám už tady... Já mám 12. já jsem měl teď 3 dny v šuplíku. Protože málo flexíte, no. Málo flexí. Tak já mám dobrý datum, ale špatný čas, no. Aspoň jsem já mám špatný čas i špatný datum. Buď to málo flexíte, nebo jsou to fejky, že? Ale tokrát já někam přijdu. A opět si říkám, já mám 2 hodinky a je úplně trapný, že tam mám třeba jako 4 dny i po míň, než by tam mělo být. No jasně, já jsem jen... Tak chodím takhle. Já jsem dneska vendal ze šuplíku, teď jako asi před půl hodinou, takže se jdu nařídit správně, abych nevypadal jako úplnej prostě buran. No přesně, a já se učím analogové hodiny. Já jsem se vlastně koupil na to, abych se... 10 minut 2. Díky, já jsem to chtěl zjistit sám, ale... A, dobře. To je trošku otravný toho jako na tom. Je to trošku prostě, že jo, zlatý digitály, který vydržej, tady to má rezervu 3 dny, a, nebo 5 dnů, já nevím. To ne. Podle mě se po 3 dnech už jako nejde. Tak 3 dny rezervu ne, asi. Ne, je to mnohem dřív. Jo. No ono, když by se nosila, tak tu rezervu budou mít delší. No. Začínám teď prostě. Jo. Hele, vždycky je dobrý mít prostě nějaký to hodinky, na kterých se naučíte čas. Jsem ráda, že jako to máš taky tak, protože já jsem se jsem fakt jediná. Ale já jsem teď měl fakt třeba 4 dny v šuplíku, já jsem neměl na sebe, tak já jsem se chodil koupat, byl jsem prostě jako na Řípu a tak jsem si říkal, že tam nutně hodinky asi nepotřebuju. A hlavně se mi v tom potí ruka strašně. No tak tohle z toho je fantazie. Absolutní. Děkuju moc. Jo, je Češi. Já doufám, že tam budeš dávat Kevinové titulky. Tak to vlog video o 4 dny později, kdybych tam měl Kevinovi dávat titulky do celého videa, to bylo. Dovezl jsem ti klubový sendvič. Klubový obložený chléb? Ano. Děkuji. Co vlog, Tomáši? Chodím na 3/4 závěru, takový klasický daily vlog prostě. Že to vydáš a má to prostě třeba 50 minut. Tak lidi psali, že ty daily vlogy jsou moc krátký. Ne, tak jako ono, tam je hodně záběru toho, jak prostě jenom jdete a nic se neděje. No jo. Takže ono se to rozkrátí, ale i tak to ale víš to, že máš tady ten obráceně. Ten monitor. Jako na vejšku myslíš? Dele, ty vole, ale já jsem potřeboval, vole, grafika pana supervisora, aby mě tady někdo hlídal, vole, ty tady den nejseš, aby si za mnou stál, jak stříhám. A otočí se mi monitor, vole. Začínám si myslet, že to šedivý tričko nebylo do tohohle počasí úplně nejvhodnější varianta. Všechno jsem vyřešil. Máš svíci? Vzal jsem nenamíchaný tatarák u Číšku. Ty vole, proč chodit prostě daleko, když máme všechno na místě. A pozor! Tak dneska nepochopíš, co si dáš k obědu. Já si to nedám. Jak to? Z tebe se stal vegetarián? Ne. No. Sírotarián? Takže počkáme na tataráček a jdeme se dát do lampone kačího Pepe, který si maličko vylepšíme. Dobrý den. Je tam česneky, máte na vrchu cibulku. To je už paráda. A neválejte to nějak v teple několik hodin. Nebudem. V letě hrozně zrádně. Ne, to my si to hned jdeme dát. No, tak jo, děkujem. Naschledanou. Tady máme tady pro to důležitou věc. Co to je? Dáš nám to na kačího Pepe. Tak to si vyříct sám, kamaráde. My si jdem sednout. Ne.
Jak se ti to podařilo takhle? No, normálně jsem si to rozdrbal, vole. Jo, ty to děláš úplně ručo. Lehká customizace. Ty teď poslední dobou furt něco točíš. Jo. Bezávěť. Proč? Daily vlogy, vole. Dej to bez helmy. Aha. A máš masný foťák, tak jsou tři. Mě to je dobrý, ne? Máš pravdu. Ještě tě mám. Dopadrbit, to je ideální věc. Tyhle, koupili jsme to od starého pána. Možná to byla spíš krádež. Moha Matalu. Patriku, co to je za barevnou kombinaci? Box. Aha, to mi nedošlo. Já jsem tě nechtěl natáčet nahýho, od toho tady je Hany. Co tím chceš říct? No, že Hany tady se slíká. Nahý vypadám už ten Hany. Nic si z toho nedělej. Ty děti jsi musel prostě vychovat. Máš jako mikrák, dobrý nějaký, a tohle jsou jakoby prémiový sluchátka. Jasný. Tak bych udělal jakoby audio integraci. OK. Teď akorát s Tomášem chystáme integraci na Steel Series. Tohle není reklama, my si to děláme dlouhodobě. Pracujeme s nima na herním kanálu Honza Rouda. A aktuálně se rozhodujeme, jaký produkty dáme do který integrace. Máme tady sluchátka, máme tady klávesnice, tady mousepad. Dal bych rivalku, jasně, tohle a tohle. Pětku. A zbyrou nám pak myš, klávesnice, sluchátka, prostě si hráč. Okay. Tak jdem na to. Dneska jsme měli takový nudnější z hlediska obsahu den v kanceláři. Dodělávali jsme věci pro klienty, pro reklamní spolupráce. Ráno jsme natáčeli nějaký gaming. Pro dnešek máme hotovo. Teď se jdeme stavit pro kytku. Mamka měla svátek. Jo, to by asi šlo. To vypadá dobře. Je ta lišta, to je úplně v klidu. To je velká divočina. Co to myslíš? Velká divočina, lišty. Z těch to bude furt stoupávat se. Ty kráso. Hustý. Ale tady málo světla, ta černá zeď podle mě odráží hrozně tý černý. Ale uvidíme, až poběžejí všechny letky a nejenom tahle. Takže, Floyde, důležitá otázka. Tam Tomáš už říkal. Jak se jmenuje pán, co sedí vedle mě, jeho uměleckým jménem? Richard Krajčo. Je to, já si přivobjednám chili papričku do těch tvých těstov. Je to daný, je to prostě daný. Na mě bude zítra hodně vzpomínat. Na záchodě. Ano. Jestli dneska přijde balzamekovat, budu fakt smutnej. Ne, já